Ahoj. My bychom vám rádi představili projekt Lanová pyramida. Jsme žáci 9. ročníku základní školy Mládí a rádi trávíme čas v jejím areálu. Naši předchůdci učitelé vzpomínali, že v areálu školy byly kovové prolazačky, které si my už nepamatujeme, protože po letech používání přestaly být bezpečné, tak byly odstraněny. Řekli jsme si, že pro další generaci dětí se pokusíme něco udělat. Areál u základní školy Mládí je veřejný, slouží k sportovním a rekreačním aktivitám. A proto bychom tady rádi nechali postavit lanovou pyramidu. V průměru má 6 metrů, ve výšce 4,5 metru a je určena dětem od 3 let a výše. Atrakci mohou využívat všechny děti z okolního sídliště, místní družiny i děti z blízké školky. Rádi bychom, abyste náš projekt podpořili svým hlasem. Věříme, že vykouzlí nejen jednomu dítěti úsměv na tváři. Děkujeme!